Tak, ahoj Jirko. Máme tady TVP tisícovku a ta má uvolněný ten segment té tiskárny. Normálně tiskárna nám to nedělá, nehýbe se nám, ale tady u té tiskárny se nám to hýbe nahoru. A když ta tiskárna tiskne, tak nepopotahuje dobře, když se páš na tady tu etiketu, na tou pětistovku v tom oválku, tak není ve středu, ale na té další už jakoby uprostředka je. A na každé té etiketě jsou ty čísla v jiné pozici, jakože nedrží tvar té etikety. Prosím tě, zkuste nám dát dohromady tu hlavičku, aby se to takhle nehýbalo. A já si myslím, že to bude celý problém. A pak bych si tě ještě chtěl zeptat, jestli nemáš nějakou zkušenost u té druhé tiskárny. Se zákazníkovi stalo to, že tam něco hrčelo, jakoby přeskakovali kulečka a taky to špatně potiskovalo etiketu, ale teď jsme to tady zkoušeli a ten problém už se neobjevil. Tak tohle to bude pán sledovat a uvidíme, ale tohle to bychom potřebovali vyřešit. Díky.